večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji uctivě, dámy a pánové. Víte, že máme máselnou krizi. Máslo stojí asi 70 korun, teda záleží ke kterému datu. A máselnou a smetanovou inflaci, protože částečně je to přizpůsobený tím, že je málo tuku v krávském mlíku. Ale to říkají jedni odborníci, druhý, když si najdete, tak říkají, to je nesmysl. Podívejte na Řecku, jaký tam je vedro a máslo tam tolik nestojí. Je pravda, že v ceně másla, pokud jde o drahotu, jsme jedni z nejlepších v Evropě, ne nejlepší. To já nechápu, tohle to my umíme si sami sobě dát často sodu, ale s tím máslem je pravda, že když k tomu zahrnete ještě ten, teď se tomu říká, jsem si všim, inflacionismus, to znamená, tam, kde se ceny neměnějí, tam se zmenšuje to zboží nebo to množství. Takže pokud čtvrtkyla stálo 70, tak a předtím stálo třeba 50, tak teď stojí 50 a není o čtvrtkyla, ale osminka jenom. A všimněte si, že s nápojem a se to děje asi 15 let, ty se furt zmenšujou. A vždycky v restauraci, já na to jsem zatížený, tak to sleduju, tam ze 3 deci už jsme na 2 deci, brzy budeme na deci a dáte si jídlo a k tomu dostanete tohle. A pak řekne, co jste měl k pití, jeden žbluň, tak to je 100 korun. Ale takový je trend. Vy, co jste podnikaví, v 90. by vám řekli, tak spekulujte na máslo, nakupte ho teď ve velky, skladujte ho někde v mrazáku, ale prodejte to do 23. To se bude péct, bude-li se péct. Pak půjde rapidně dolů. Máslo jde proti kryptu, pamatujte si to.